A Miloš Vystrčil je se mnou ve vysílání. Já vás zdravím, pane předsedo, pěkný den. Hezký den z Českého senátu. Tak už tady zaznělo v úvodu, že předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová odjela na misi s podnikateli, kterou zakončí na Tchaj-wanu. Vy jste na Tchaj-wanu v roce 2020 byl, tak mě zajímá, zda podle vás nějakým způsobem naváže na vaši cestu. Já předpokládám, že naváže a nebude první, protože po té naší cestě v roce 2020 se postupně začalo stávat standardem, že ze svobodných a demokratických zemí, zejména v rámci parlamentní diplomacie, přijíždí na Tchaj-wan nejvyšší představitelé parlamentu, a to proto, aby jednak navazovali hospodářské, ekonomické, výchovně vzdělávací kontakty, vědecké kontakty a také, aby posilovali a sdíleli společné hodnoty s Tchaj-wanem jako svobodnou zemí. Já mohu zmínit, že naposledy vzbudila pozornost například cesta německé delegace, to bylo tuším v listopadu 2022, ale zpět k té české cestě. Markéta Pekarová Adamová míří na Tchaj-wan jako třetí nejvyšší ústavní činitel. Čína už se proti tomu stihla ohradit, upozornila na jaksi politiku jedné Číny, kterou máme jako Česko ctít. Ozvali se údajně Číňané také některým lidem z biznesu. Proto se ptám, zda jste si vědomi nějakých rizik z té čínské strany, zda reálně nějaká existují. Markéta Pekarová Adamová míří na Tchaj-wan s dosud největší podnikatelskou delegací, z čehož jasně plyne, že naši podnikatelé si tu její cestu vyhodnotili jako přínosnou a užitečnou, a pokud Čína začíná vyhrožovat, tak je to jednak její standardní postup a jednak pro nás, pro všechny upozornění, že je důležité svůj obchod a biznis orientovat na svobodné, demokratické a spolehlivé země, a že pokud budeme svůj biznis orientovat zejména z hlediska strategické závislosti na surovinách nebo na produktech na země autoritativní, tak na to můžeme jednou velmi doplatit, protože tam nerozhoduje o tom, kdo s kým bude obchodovat biznis a výhodnost toho biznisu, ale politická reprezentace. A to je vždycky špatně. Nakonec ten příklad z Ruska, kdy jsme se dostali kvůli naší bývalé politice vůči Rusku, hospodářské politice, do problémů s energiemi, toho je jasným dokladem. To znamená, možná, že bychom spíše tu reakci Čínské lidové republiky měli brát jako varování a jako návod, jak do budoucna směřovat naši zahraniční politiku, jak v oblasti lidskoprávní, tak v oblasti hospodářské. Na druhou stranu jsou tady velké české firmy orientované právě na Čínu, mohou zmínit například největší automobilku Škodu Auto, tak se stále vracím k té otázce, zda tady v tomto případě nehrozí nějaké riziko, ať už to mají být například vypovězení některých konkrétních obchodních smluv a tak dál. Já jsem na to již odpověděl, takže to jenom ještě stručně zhrnu. Nikdo neříká, že nemáme s Čínskou lidovou republikou obchodovat na základě vzájemné výhodnosti a rovného přístupu. Na druhé straně není možné přistoupit na to, že s některými jinými zeměmi nebudeme obchodovat nebo se s nimi nebudeme stýkat, protože taková cesta vede do závislosti, vede do podřízenosti a vede do situace, kdy přestáváte být suverénní a svébytnou zemí. A to je ta největší škoda, která se potom té zemi může stát, že najednou je na někom závislá, najednou nerozhoduje sama o sobě. A to bychom neměli připustit. A pokud vy říkáte, že třeba hrozí, že dojde k nějakým ekonomickým sankcím ze strany Čínské lidové republiky, tak jednak tomu nevěřím, protože ten obchod je vzájemně výhodný. A pokud by se tak stalo, tak je to přesně to varování, které říká, dejte si pozor, je to vlastně velmi nespolehlivý partner, který v nějakém okamžiku využije čehokoliv, pokud se mu nebudete líbit, proto, aby vám dělal problémy. Tak jak byste tedy nazval to počínání Číny? Je to jen strašení? Čínská lidová republika se chová svým standardním způsobem, že se snaží
s maximální silou uplatnit svoji mocenskou politiku a pokud my chceme být rovnocenným svébytným partnerem a zároveň svobodnou demokratickou zemí, tak na to nemůžeme reagovat tak, že skloníme hlavu a klekneme si na kolena. Na druhé straně, a to je důležité, a to jsem ještě neřekl, my cestou Markéty Pekarové Adamové neporušujeme naší vlastní politiku jedné Číny. Je to otázka parlamentní diplomacie, je to otázka svébytného rozhodnutí v tomto případě poslanecké sněmovny a není možné připustit, aby nám do tohoto rozhodnutí, pokud neporušujeme mezinárodní závazky, které jsme dali a ty neporušujeme, někdo mluvil. Na druhou stranu byste sám zmiňoval, že ta cesta na Tchaj-wan je v posledních letech už několikátá, i když se bavíme konkrétně o Česku, tak řekl byste, že naše politika, ta obchodní politika, zahraničně obchodní politika v tomto směru k tomuto regionu vyvážená? Naše zahraniční a obchodní politika vůči Tchaj-wanu a vůbec vůči celému Indo-Pacifiku si myslím, že akceleruje. Je to součást programového prohlášení vlády, že budeme více spolupracovat se zeměmi z Indo-Pacifiku. Nakonec i v rámci našeho předsednictví v Evropské unii jsme dělali všechno pro to, aby celá Evropská unie, podobně jak to dlouhodobě dělají Spojené státy americké, se více na Indo-Pacifik soustředila, protože tam jsou velmi dobré možnosti vzájemné spolupráce, jsou tam velmi vyspělé technologie, umělá inteligence, chytrá řešení a to všechno nás zajímá, protože pokud my v Česku chceme být prosperující a konkurenceschopnou zemí, tak potřebujeme mít také finální výrobky s vysokou přidanou hodnotou. A to přesně ta spolupráce s Tchaj-wanem nabízí a my bychom se měli snažit toho využít. To znamená nejen Tchaj-wan, ale Japonsko, Korea a další země z Indo-Pacifiku jsou naším, dle mého názoru, přirozeným partnerem, kde máme co nabídnout a kde se máme čemu učit. Čili je to naprosto v pořádku a pokud se to někomu nelíbí, tak je důležité, abychom my dodržovali naše zahraniční závazky, abychom dodržovali mezinárodní právo, ale jinak je přece v našem zájmu, abychom obchodovali a stýkali se s tím, s kým je to pro nás výhodné. Pane předsedo,